Že to? Teď mě to probudí. A něco s Michalem. Pojďte se projít do hubky. Evo. Já mám úplně husí kůži z toho. Teda... Říkala, nechej až na polárkovej dort. Když se má, milovaná? Magda. Ty máš ségru? To přijde až zítra. Babi, má vážnou známost. Zaplať pámu, že už si našla mužskýho. Pozor. Profesora biologie. Profesor biologie? Profesora biologie. Maminko, ty mám jenom hořč. Vážně? Já jsem úplně... Podívej se, no. Já! Probáno, chybí mi to! To je dobrý děře, pokud já to sundám. Tak, já! Ty jsi se vůbec nezměnil, ty mě vždycky dostaneš. Tohle to jsou Vánoce. Já se na tebe vlezu. To se tak... Tati, zabrůj! Probáno, chybí!